Pěkný den a vítejte na Smartmania.cz u další videorecenze. Tentokrát si představíme novinku od společnosti LG, podíváme se na model V10, který nabízí několik unikátních vlastností, které u konkurence nenajdete a kromě toho má také špičkové hardwareové parametry. Pojďme tedy začít, tradičně nahlédneme do balení. Telefon dorazí v takovéhle bílé krabičce, která je rozdělena do dvou komor. Když ji takhle rozevřete, tak napravo je prostor pro uživatelské příručky a zařízení samotné a nalevo potom najdete rychlou nabíječku 1,8 A, sluchátka QuadBeat 3 s náhradními nástavci a také USB, micro USB kabel. Ta dodávaná sluchátka QuadBeat 3 vypadají designově opravdu velice pěkně. Máme tady kombinaci bílé a takové chromově zlatavé nebo šampaňské barvy. Nicméně kvalita reprodukce zvuku se řadí spíše do běžného průměru, ale díky 3,5 mm jacku nemáte problém k telefonu připojit jakákoliv jiná, nicméně rozhodně by bylo lepší, kdyby LG dodávalo nějaká kvalitnější. Ten telefon sám o sobě je velmi robustní, je také docela těžký, ale má to tady hned několik opodstatnění. V první řadě LG V10 má odolný rám z nerezové oceli, dále tady potom máme ochranný materiál Durasoft, také ne na té zadní straně, který právě je také trošku vroubkovaný, díky čemuž ten telefon neklouže v ruce a dobře drží. Jinak V10 vychází právě z G4, co se týče hardwareových parametrů, ale má podstatně robustnější a pevnější konstrukci. Tloušťka zařízení je 8,6 mm a hmotnost je samozřejmě vyšší 192 gramů, takže pocitově o tom telefonu opravdu budete vědět nejen při přenášení, ale i při používání. Já tady mám pro srovnání Huawei Mate S, telefon, který vidíte, že je podstatně menší, byť se také řadí do kategorie větších zařízení, a ještě iPhone 6S Plus, oproti kterému vidíte, že V10 má stále navrch. To tělo je tedy odolné, nebo ten telefon by měl vydržet nějaký ten pád i trošku hrubší zacházení, ale odolnost vůči vodě tak tady k dokonalosti chybí, takže pozor, stříkající vodu nebo koupel by telefon nepřežil. Zajímavé je také to, že ta zadní strana je odnímatelná. Tady najdeme 3000 mAh baterii, která je odnímatelná, což je docela sympatická vlastnost. Tady máme potom slot na nano SIM kartu a také slot na micro SD kartu až do kapacity 200 GB. O tom, že se LG nebojí experimentovat, už nás přesvědčuje poměrně dlouhou dobu. Tento výrobce se totiž jako jeden z prvních rozhodl umístit ovládací prvky na zadní stranu, což se nám osvědčilo jako poměrně rozumné rozhodnutí. Zpočátku si na to samozřejmě budete chvíli zvykat, ale potom při používání toho telefonu, například při telefonování, tak právě tahle ta dvě tlačítka můžete využívat pro regulaci hlasitosti. Tady potom máme klávesu Power pro vypnutí a zapnutí celého zařízení, ve které navíc nově integrována čtečka otisku prstů, to znamená, stačí přiložit prst z jakéhokoliv úhlu a telefon se i hned odemkne. Pokud má zařízení vypnutý displej, tak je nutné to tlačítko nejprve zmáčknout a podržet na něm prst a rázem se potom odemkne. Vidíte, že to odemknutí je opravdu rychlou záležitostí a prst to samozřejmě snímá z jakéhokoliv úhlu, takže ta čtečka je velmi přesná. Dále tady máme také objektiv fotoaparátu, k němu se vrátím ještě později. Ten je mírně vystouplý nad tím zadním tělem, ale jak můžete vidět, není to opravdu nic výrazného. O zobrazování se tady stará 5,7 palcový IPS displej s Quad HD rozlišením, tedy 1440x2560 pixelů, jenže to není všechno. Tady nad ním v té horní části je ještě speciální panel, který je schopný pracovat nezávisle na něm, a ten má úhlopříčku 2,1 palce a rozlišení 1440x160 pixelů. A celá ta přední strana je potom kryta tvrzeným nebo ochranným sklem Gorilla Glass 4. generace. Někdo by si mohl myslet, že tady jsou dva displeje, jeden ten hlavní Quad HD a druhý tenhle ten vedlejší v té horní liště, ale není tomu tak, jedná se fyzicky o jeden panel, který je ale schopný oddělit softwarově vypnutí toho hlavního a té horní linky, to znamená, mohou pracovat nezávisle na sobě. Ten horní proužek, rovnou si o něm povíme o něco více, dokáže zobrazovat řadu různých informací, můžete tady mít například své jméno nebo různé zástupce aplikací, přehrávač hudebních souborů, zobrazit nadcházející schůzky z kalendáře, případně přidat oblíbené kontakty. A tahle ta nabídka má samozřejmě také své podrobnější nastavení. A najdeme ji v položce display, tady bohužel ještě LG nepřiložilo ten název, takže se to jmenuje klasicky second screen. A tady už lze nastavit, zda chcete ten display, ten horní, aktivovat na uzamčené obrazovce, nebo případně jenom pokud je display aktivní.
Samotné zobrazování tohohle displeje samozřejmě trošku energie bere, ale vzhledem k té velikosti a uhlu příce to není až tak výrazné. Případně, když kliknete potom na nastavení, tak se dostanete do podrobnější konfigurace, kde si například můžete upravovat pořadí těch jednotlivých nabídek, případně je deaktivovat. A to jak pro případ, kdy máte displej zapnutý, nebo potom, kdy ten displej je vypnutý a co se má konkrétně zobrazovat na té vypnuté obrazovce. Můžete tady mít například datum a čas, já vám to rovnou ukážu. Vidíte, že tady datum je tady aktuálně v angličtině, takže tady ještě LG musí trošku dopřekládat a tady se potom můžete dostat do rychlého přepínače, kde se například aktivovat baterku nebo přisvětlovací diodu, případně rychle spustit fotoaparát a provádět tak další úkony. Ten druhý displej tedy rozhodně je zajímavým vylepšením. Na tu výdrž to nemá až tak negativní vliv, protože to rozlišení displeje není až tak vysoké a rozhodně se jedná o zajímavou položku, když například používáte telefon, tak se vám tady zobrazují notifikace, to znamená, neruší vás to na tom hlavním displeji. A v některých aplikacích, jako je třeba fotoaparát, se tam zobrazují doprovodné ovládací prvky. Takže LG se s tím popralo opravdu velmi pěkně a rozhodně se jedná o zajímavý nápad, který doufám budeme vidět třeba u dalších modelů. Třeba u chystané LG G5. Celkově ten displej, tedy IPS-ko, má opravdu velmi jemné rozlišení. Ty jednotlivé pixely díky Quad HD panelu opravdu nejsou vidět. Barevné podání je také výborné, čitelnost displeje je velmi slušná. Je lze regulovat ručně nebo automaticky a zobrazovacímu panelu tedy není tak co vytknout. U přední strany ještě zůstaneme, máme tady totiž hned dvě kamerky pro pořizování selfie. Pokud si spustíte aplikaci fotoaparát, tak tady máte takový jednoduchý přepínač, kdy můžete fotit buď sami sebe, a nebo případně se využije druhá kamerka a ta se potom použije pro tvoření skupinových selfie, kde máte záběr až 120 stupňů, tedy ta levá je právě pro skupinové selfie. Vidíte, že mám telefon na stejném místě, ale obraz se mi trošku oddálí. Když se přepnu potom na tu pravou, tak to je proplocení klasických selfieček a ve výsledku se vám tady na obrazovku vejde podstatně více obsahu a je to rozhodně zajímavé vylepšení. Jinak obě dvě ty přední kamerky jsou 5 megapixelové a ta kvalita snímků u selfieček, můžete se sami podívat na videu, je opravdu velmi slušná. Pojďme přejít na zadní stranu. Tady máme hlavní fotoaparát, který má rozlišení 16 megapixelů, světelnost objektivu je f1.8 a nechybí tady laserové ostření ani duální přisvětlovací dioda, která je poměrně dost výkonná. Telefon nebo optika se také pyšní optickou stabilizací obrazu, což je rozhodně fajn, nicméně pozor, optická stabilizace obrazu tady funguje pouze do Full HD rozlišení. Hned si to můžeme ukázat, když se přepneme do nabídky nastavení a tady nyní vidíte, že optická stabilizace obrazu je šedivě, to znamená nelze, nebo obraz není stabilizovaný při nahrávání 4K videa. Jakmile se ale přepnete do Full HD při 30 snímcích za vteřinu, tak už optická stabilizace k dispozici je, ale jakmile se přepnete do Full HD při 60 snímcích, což telefon také nabízí, tak optická stabilizace také k dispozici není a kromě toho lze nahrávat také například video v HD rozlišení až při 120 snímcích za vteřinu, což se hodí při tvorbě slow motion videí. To video, pokud nahráváte, tak máte tady také zajímavý ukazatel. Vidíte tady například levý a pravý kanál zvuku, datový tok a další parametry a nastavení. A co je také zajímavé, tak LG V10 má hned 3 mikrofony a vy si tady potom můžete nastavit právě hlasitost nebo filtr těch jednotlivých mikrofonů, jak mají brát ten zvuk, takže opravdu pokročilí fanoušci záznamu videa si rozhodně přijdou na své. Ta aplikace pro fotografování i záznam má opravdu celou řadu rozšiřujících položek, kde si můžete upravit například vyvážení bílé barvy, autofokus, expozici, ISO a další položky. A navíc, co je důležité vědět, tak LG V10 fotí opravdu velmi pěkně, ta kvalita fotografií nejen za dobrého světla, jak můžete vidět, je opravdu nadprůměrná, ty snímky jsou pěkně ostré, barvy jsou reálné a i za horších světelných podmínek, pokud je ta scéna například dostatečně osvětlená, pokud třeba fotíte noční město, tak ta kvalita je docela slušná, pokud je tam těch zdrojů světla o něco méně, tak tam už se objevuje větší šum a horší míra ostrosti, ale celkově mě LG V10 opravdu překvapila, navíc díky té optické stabilizaci to video je pěkně stabilizované a při focení v noci to také oceníte, jenom tedy škoda, že u 4K videa tam už je k dispozici pouze softwarová stabilizace, ale celkově rozhodně fotoaparát u LG V10 je nadprůměrný a telefon tak fotí velmi dobře.
Hnacím motorem se v tomto případě stal šestijádrový čip Qualcomm Snapdragon 808, máme tady 4 plus 2 jádra a grafickou akceleraci tady zajišťuje čip Adreno 418. V Antutu benchmarku jsme dosáhli hodnoty 65 100 bodů, ale mnohem důležitější je to, jak ten telefon reaguje na příkazy a jak je rychlé to uživatelské prostředí, a v tomhletom směru opravdu není co vytknout, ten systém je perfektně optimalizovaný, jednotlivé nabídky se i hned načítají a všechno je zkrátka rychlé, takže za optimalizaci tady LG dostává velkou pochvalu. Co se týče interní paměti, tak ta má kapacitu 32 GB a uživatelsky přístupný při prvním spuštění je zhruba 21,5 GB. V České republice se tedy prodává právě ta 32 GB verze, ve světě potom je k dispozici ještě 64 GB varianta. Tady jste teď viděli, že mi přišla notifikace, aniž by mě nějak rušila na té hlavní obrazovce, tak se zobrazila právě přímo tady v tom horním panelu, takže opravdu ten druhý displej nebo ta druhá sekundární část rozhodně má své využití a jedná se o příjemné zpestření. Ten telefon také je vybavený 4 GB operační paměti RAM, což je opravdu velmi dobrá kapacita, nicméně vzhledem k tomu Quad HD rozlišení to dává smysl a také tady potom nechybí ve výbavě například NFCčko nebo FM rádio. A další zajímavým vylepšením je 32-bitový čip pro lepší kvalitu zvuku, ten najdeme tady. Pokud připojíte sluchátka, tak tady je právě HiFi DAC chip, který podporuje lepší kvalitu zvuku, je to více energeticky náročné, takže potom se vám ta baterie vybíjí o něco rychleji, ale zase máte kvalitnější zvuk při poslechu právě do sluchátek. Vestavěný akumulátor, nebo tedy pardon, ne vestavěný, ale uživatelsky přístupný a vyměnitelný, má, jak jsem zmiňoval, kapacitu 3000 mAh, zařízení podporuje rychlonabíjení už s tou dodávanou nabíječkou a za 85 minut se nám jej povedlo dobít na 100% kapacity baterie, což je rychlá, docela rychlá záležitost, a na 50% kapacity se dostanete za zhruba 35 minut. Bezdrátové nabíjení ovšem chybí, vystačit si tedy budete muset právě s tou drátovou nabíječkou. Při přehrávání HD videa se telefon při 50% úrovni jasu přihlásil o dobití za zhruba 8 hodin, což je celkem slušný výsledek na Quad HD telefon, ale jinak se stále jedná spíše o jednodenní smartfon, protože ten displej přece jenom bere celkem dost energie v kombinaci s tím druhým, ten je tedy samozřejmě úspornější, takže při tom běžném provozu mi telefon vydrží jeden den bez problému, ještě tam je nějaká rezerva, ale i dva dny provozu, na to už bych si netroufil, a tam je potom lepší samozřejmě ten telefon vždycky dobít. Operační systém Android verzi 5.1.1 je tady plný zajímavých vylepšení, na to už jsme u LG zvyklí, kromě toho sekundárního displeje tady například máme možnost takhle si ty aplikace přichytávat a připínat, to znamená, že se neukončí, případně tady také možnost aktivace duálního režimu, kdy se na jednu polovinu obrazovky zobrazí právě ta jedna aplikace, na tu druhou potom ta druhá, což můžete vytvořit například takto. A už se nám tedy rovnou přichytily dvě aplikace na jednou. Potom můžete samozřejmě měnit velikost toho okna, což je docela zajímavá vlastnost. Známe to také z telefonů nebo zařízení od společnosti Samsung. Dále tady také ve výbavě nechybí infračervený port, to znamená V10 můžete použít pro ovládání domácí elektroniky. Ještě také zmíním například knock code, kdy si vlastně nastavíte zóny, kde chcete na displeji poklepat, a pokud je potom správně označíte, tak se telefon odemkne, což je další alternativa ke čtyřce otisku prstů. Telefon můžete kdykoliv dvojitým poklepáním probudit, případně zase dvojitým poklepáním uzamknout. To je opravdu hodně užitečná vlastnost, na kterou jsem si sám zvykl, a rozhodně tedy ten systém je tady doplněný celou řadou zajímavých vylepšení. Tolik tedy videorecenze na novinku od společnosti LG, model V10, který nabízí opravdu robustní a pevné tělo, samozřejmě také větší rozměry, a kterému není téměř co vytknout. Na českém trhu se prodává za zhruba 16 000 korun, což je ve srovnání s konkurencí částka velmi sympatická. No a pokud překousnete ty větší rozměry a hmotnost, pak vám ten telefon bude opravdu velmi dobře sloužit. Navíc je vybavený celou řadou unikátních vlastností, jako třeba ta dvojitá selfie kamerka, sekundární displej pro zobrazování dalších položek a notifikací, či nezvykle umístěné ovládání tlačítek nebo ovládání na zadní straně, na což si ale velmi rychle zvyknete, a skutečně tomu telefonu není příliš co vytknout, a až na ty větší rozměry a hmotnost je to opravdu povedené zařízení, které se rozhodně mezi konkurencí nestratí. Tolik tedy video recenze na LG V10, pokud k telefonu máte nějaké dotazy, rozhodně využijte prostoru v komentářích. Nechcete-li si nechat ujít naše další videopohledy, určitě se nezapomeňte přihlásit k odběru našeho YouTube kanálu, a já se na vás zase někdy za kamerou budu těšit. Na viděnou.